Je čtvrtek, sranda čtvrtek, nemáme článek, potřebujeme něco vymyslet. Včera jsme viděli takovou inspiraci na YouTube, malýho kluka, artistu, se svým strejdou měli se cvičení číslo. Říkali, že bychom stejnou věc udělali s hubou. A půjde do toho? No, když řekne ne, tak řekne ne, ale začátek natočíme skrytou kamerou, nebude o ničem vědět, uvidíme, jak to dopadne. No a pak ho normálně vezmem, vykopnem a roztočíme. A nemůže se mu něco stát? No asi by mohlo, no. Tak radši opatrně. Aha, ne, pořádně ho vykopneme. Je 200 míčů ve sportce. Co ten náš sranda čtvrtek? Sranda čtvrtek, no nemáme nic z toho, že jo? Připravený. Chyba, to je jako průser, ne? Je, no, ale jako, tak já to netočím, nebo jako... Teď jsi povedat, že je to můj průser. Ne, ale... No tak teoreticky je to i můj průser. Ne, tak jako asi společně. Vlastně, ale jako tak... něčím bychom to jako něco bychom měli udělat, ne jako. Ty vole, tak vy jste roztočili toho, že jo? Vy jste roztočili tam tu srandu, ty vole. Jako, a tak jako by nás napadlo něco jako na, tu, na ten sranda čtvrtek jako. Že bychom mohli to roztočit takhle. Počkej, ale já jsem na to koukal ráno, ty vole. Jestli. To je jak jezdí na těch motorkách ta rodina, on si tam s ním hází s tím klukem, no. Říkali jsme si to. A jestli bys jako takhle nenasadil. Počkej. Co bys mi nenasadil, ty vole? Že bychom tě mohli takhle roztočit na ten sranda čtvrtek. A kdo by to dělal, ty vole? No, ty. Počkej, jako na čem, ty vole? Jako. No, jako tebe, že bychom roztočili, jako. Že bychom si tě vzali a no. Vykopli do vzduchu, vole. Já si to dám, ne? Tady jo, ty vole. Hoši, ty vole. Co, Saltičko? Tak řekni slovo. Co tu dáme, no? Hopla! Víš, jako až teda, když mě vykopneš, co nastane pák, víš, jako? Ty krávo! A je v něčem tě pochopil, ale to bylo zápisní. Vole, ty rohlíky nebo cokoliv třeba. Všechno vadí jako. A nejdrsnější je jako, když tam máš... Jsem si říkal, že mě něco tlačí v kapse, ty vole.